Autogrotesky. Burákovi povídačky. To nekecám, fakt. Burákova cesta časem. Pixarovský srandagram. Brítro závodňáku. Brítro Buráku. Brítro Stanley. Jak se vlastně Livie a Stanley poznali? To je moje oblíbená historka o historii. Událo se to minulej týden. Minulej týden? Už, nech mě to doříct! Začalo to tak, že jsem chtěl u silnice namontovat nový hodiny. Dejte si pauzu v kardanové lhotě. Ajaj. Auto bolelo. Šimrá mě z toho v nose. No. Pršic. Ty vago. Tohle je tutově ta bajná sluj zadních světel. Fíja, to jsou stalakšajny. Páni, to musíme hnedka vyklopit všem ve lhotě. To je divný, žádná lhota tu není. Hele, kdo to je? Zdravíčko, příteli. Stanley. To jsem já, Stanley, cesták z Víčky ke chladičům. Mám víčka malá, velká, všech barev, všech tvarů, od všech výrobců. Víčka pro pány i pro dámy. Potřebuješ? Ne, díkec. No, jestli nepotřebuješ, tak dám víčka zpátky a jedu dál. Na Stanleyho víčka čekají zástupy zákazníků odtud až do Kalifornie. Tak počkat, když tady Stanley teď nezůstane, tak potom tu... V budoucnu nebude městečko! Musím zachránit kardanovou lhotu! Tak, moment. Cestovat časem přece není možné. Tepéro! Tepéro! Bekvine, musíš mi pomoct! Měj se prde! Měj se prde! O ne! Musíme Stanleyho zastavit! Stůj klidně! Hej, Stanley! Tady mladý by potřeboval víčko ke chladiči. No výborně, zákazník. Zdravíčko, příteli. Myslím, že mám víčko pro tebe jak dělaný. Padne mi jak ulité. Přesně tak, tak je ulité. Poslí, Stanley, nechceš se starat o všechny auta, co putujou přes poušť? Prodávat víčka, tak? Hele, ten nápad se mi líbí. Je tu někde pramínek, kde bych se mohl svlažit? Oho, to si pište, za mnou, příteli. Tady se nalokejte chladné vody a já vám pak vyberu nová víčka ke chladičům. Co vy na to? Budete mít šmrnc? Fajn, beru dvě. Poslyš, Stanley, co kdyby tady u kardanovýho pramene vystavěl lhotu? Kardanová lhota? To mi zní moc hezky, cing, cing. No jo, vodu bych mohl rozvést do všech míst. Tady bych... Tohle bude nějakou dobu trvat, pojeď, tady trošku to zrychlíme. Hepši! Jo! Je to tu úžasný. Přátelé, kde jste byli? Pojeďte, ukážu vám to tu. Vítejte ve Stanleyho oáze. Tady je olejová garáž, kde měníme olej. Tamhle servisní středisko a tamhle můj obchod z víčky. Fajnový! A tamhle je přírodní chladící kapalina. Lok vody chladné a teplota spadne. To je něco. No, naše práce tu skončila. Páni, to je ale fajnovej model té. Zachraňte mě někdo. Cestující v nouzi. Cože, Livie? Neboj, pomůžu ti. Děkuji vám, pane. Hele, kdo přijel? Cože, Livie? Přesně moje slova. Ale ne. Když se Livie zamiluje do McQueena, Stanley tu nezůstane a žádná kardanová lhota nebude. Promiňte. Ano? Mohl byste, prosím, uhnout? Ježkovi svět, vy jste mi ale pěkná kára. To určitě říkáte všem, slečna. A nesmysl. A to je skvělé. Stanley, Livie, Livie, Stanley. Potěšení je na mý straně. Smím vám nabídnout čerstvou vodu do chladiče? A ke všemu jste gentleman. To je úleva. A teď pro vás vyberu krásné nové víčko ke chladiči. Pro mě? I vy jeden lichotníku. Ale jděte. Je krásné. Opravdu se vám líbí? Líbí. Opravdu líbí. A zbytek je historie. Radši se přesvědčíme, že to historie nezvorala. Radši! Kde jsou všichni? Hej, co se to na ty radnici děje? Už jedou! Že
Zapněte diesel. Novomanželé. Co tady bolíš? Svatby mě děsně dojímají. Pojď, lásko. Líbánky prožijeme v komfortním motorestu v jeskyni. Stanley. Novomanželé. A my můžeme jet. Buráku, cestování časem není možný. Promiň, mladíku, ale máš tlustý sklo. Mohl bys, prosím tě, uhnout? Jasně. Moc mi chybíš, Stanley. Ty jsi věděl, jak se chovat k dámě. Jo, a mimochodem, tobě jsem zapomněla poděkovat za to, že jsi nás se Stanleym seznámil. A takhle se píše historie.